Čau lidi, tady je Ondra a vítám vás u nového videa z GTA 5. Tada! Jo, po dlouhý době konečně. Tak, dneska si trošku změníme vlastně sérii a dneska to je série jakoby speciální stunt racy a vlastně to bude nová série. Jde o to, že tady ty speciální Ruiner 2000 ty vozidla, tak vůbec neumím ovládat. Jo, a že tady jde o to, že předtím jsem závodil sám o to, jestli to splním. Teď budu závodit o to, jestli to splním a zároveň o to, jestli budu první. Jo, a takhle se vždycky podíváme na jeden závod podle toho, jak bude dlouhý, anebo i dva. Doufám, že se vám tuto nová série bude líbit. Pokud jo, tak hoďte like a pomocí lajků to uvidíme. Ty kokos, teď jsem se mu tak hezky vyhnul. Jo, kdybyste se někdo divil, že teď, když jsem v tutý rouře, když jsem, tak můžete na YouTube vidět, jak se to rozkostíčkovává, že to je špatný a já vím proč. Protože prostě YouTube to rozkostíčkuje, takhle, no. Prostě to YouTube nedá, jak se jede v těch kostičkách. Jo, tak se když tak potom nedivte, ale já myslím, že už to víte. Ale ano, jo, je to konečně zase GTAčko. Tak doufám, že je to pro vás dobře, jako jestli jsem vám udělal radost, že konečně vydám nějaký video z GTAčka, co? Tak a nejlepší, že toto auto umí udělat padák. A nebo umí vlastně udělat ten výskok, který už jste viděli. I ten padák jste viděli. Tak, uděláme backflip, aby jsme byli trošku víc moderní. Tak. Jsem si vzal duhový padák, pač se mi líbí nejvíc. Tak. Mimochodem hraju na gamepadu, jako vždycky, ač tam mi to přijde nejlepší. Tak. Pustíme ten padák za 3, 2, 1. Teď! Yes! Jsem čtvrtý, což je špatný, chci být v každém videu, se budu pokoušet být aspoň v top 3. A pokud byste chtěli další díl, tak bych poprosil takových 10 lajčíků, co? Já myslím, že to dáte. To zvládnete, že jo? Tak. Zkusíme se trefit doprostřed toho. Ne, to se budu zpomalovat, to je blbost. Čím dřív se dotknu země, tím líp. Tak. A pokud byste chtěli zpátky to, jak jsem se pokoušel splnit ty těžké závody, tak to napište do komentářů. Nebo pokud chcete, abych taky zahrál nějakou minihru jinou než závody, tak prostě to musíte napsat. Kdyby někoho zajímalo, přes co natáčím, tak teď momentálně natáčím přes Fraps. A dřív jsem to GTAčko natáčel přes Camtasia Studio. Ale mně to přes Fraps přijde kvalitnější, tak vidíme, jestli se vám to bude líbit víc kvalitově. Pokud jo, tak to bude super. A teď se už vrhnem, nebo ne, co to kecám. Já jsem druhý, že se trošku začnu snažit, jsem chtěl říct. Jsem druhý, což je docela dobrý. Teď jsem první, no. Doufám, že to je jenom na sakra 2 kolečka, tak to není dobrý.
Já radši je nechám předjet, než aby mě než aby do mě bourali. Ne, musím takhle. Super. Hehe. Jsem druhý. Těsně podle mě projel. Jsem ho mám sejmout. Dobrý, za mnou se moc nedrží. Tak doufám, že si udržíme tu top 3. Bang. Tak, ten před námi se jmenuje nějak Pikes Music, nebo nějak tak, no, Pikes Music. Tak, jako... Mně se jeho jméno nějak extra nezamlouvá, ale tak, také. Každý se může pojmenovat jak chce. Třeba hovno, nebo Pike Music. Prostě jak chce. A jo, a chtěl jsem ještě něco říct. Pokud si někdo se mnou bude chtít zahrát, tak ať to napíše do komentářů, pokud máte GTAčko. 5. Jo? Nechci hrát San Andreasko. Chci 5. Online. A pokud má Skype. Tu ty 2 věci. Skype a GTA 5. A pokud chce si se mnou zahrát. To je vše. Tak, jsme se mohli koukat hezky na ten moturek, co to má to auto. Co takhle chvilku taky ve first person. Ne, tady je radši. Ještě furt letím! Teď už ne. Tak, zatím ještě nikdo nevyskočil. Furt ne. To mám docela náskok, teď teprve, no. To mám docela náskok, to se podívám o kolik. Ne. Fuj, hudba, ble. Tak. Ne. Jo, takhle. No tak. Mám náskok, 9. Iron. Super. Zatím ještě ani nedopad, teď teprve nejde. Perfekto. Jasně. Tak. Jsem druhý, což je docela dobrý, ale první je určitě lepší, takže budu se snažit. Tak tady jsem předtím mám spat, tak teď já to radši se pokusím líp vybrat. Takhle přesně. Co takhle slipstream, co? Nechceš mi udělat slipstream? Jo, to jsem potřeboval. Ale on je vedle mě, ten hajzlík. Tak teď to bude natěsno, prostě, strašně natěsno. Ne! To si děláš prdel, tohle jde? Tohle jako fakt jde? Super, já jsem předtím. Jsem si vždycky přál, ty vole. To mi napište do komentářů, kdo věděl, že když mu přistanu na padák, že se mi můj zavře. Jo, kdo to věděl, tak mi to napíše. A ten, co to nenapíše, tak to beru jako, že to nevěděl. Pač já jsem to fakt netušil, že by tím, že přistanu na jeho padák, by se mi mohl otevřít. No, tak jsem trošku v prdeli. Tak top 3 zatím jsem, ale mohl jsem být první.
Mohl jsem být první. Ach jo. Už nic nedožil. Tak nic, 3. místo. To je v pohodě. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, nezapomeňte hodit like. 10 lajčíků bych poprosil a pokud chcete ten další díl, tak bude 10 lajků. A pro toto video se s vámi loučím a čau!